Teď se spolu vypravíme za paní Hanou Mládkovou z Brandýsa nad Labem. Tato maminka už roky nemůže ze svého bývalého partnera dostat alimenty na syna. Její exmanžel používá klasickou fintu. Tvrdí, že nemá téměř žádný příjem. Dlužná částka už přitom jde do stovek tisíc korun. Bohužel nutno říct, že paní Mládková není jediná, která podobným problémům musí čelit. Hana Mládková je rozvedená už 10 let, jejímu synovi je dnes 16. Větší část z těch 10 let na něj otec alimenty neplatí. Vycházím finančně horko těžko, upřímně, musím ve své podstatě pracovat za dva. To znamená dělat ve směnném provozu. Na bývalého manžela soud několikrát uvalil exekuci a občas se jí tak podařilo nějaké peníze z expartnera získat, ale fungovalo to vždycky jenom chvíli. Na alimentech už jí bývalý manžel dluží 200 000. Ty tatínci dneska mají spoustu prostředků, jak se zneviditelnit. Exekutorská komora tvrdí, že exekuce jsou účinný způsob, jak mohou matky od svých bývalých partnerů alimenty vymoct. Výživné je přednostní pohledávka, to znamená, že má přednost před ostatními pohledávkami v rámci exekuce. Pokud se ten otec skrývá, může se stát, že dokonce je trestně stíhaný, tak pak to může skutečně znamenat problém. Řada těch otců je například nezaměstnaných, je hlášena na úřadu práce, nemá žádný legální příjem. Hana Mládková teď zkouší ještě jednu cestu. Zapojila se do projektu 1000 matek, který rozjela jedna pražská advokátní kancelář. Po předložení dlužné částky, rozhodnutí soudu o výživném a svěření dítěte do péče už nejsou žádný prodlevy. Advokátní kancelář slibuje, že tisícovce žen vymůže výživné úplně zdarma. Skutečně ty matky neplatí nic. Neplatí ani za právníka, neplatí ani za exekutora. Do projektu na vymáhání výživného se už zapojilo 400 žen a 4 muži. Zbyněk Zikmund, Prima FTV.